Ahoj, ahoj, zdraví vás Krafák. Co si říct úvodem? Pokud už vás třeba omrzel Minecraft pro svoji jednoduchost nebo nerealističnost, tak mám tady pro vás hru, která se jmenuje Life is Feudal a bude ve dvou verzích, zatím vyšla jenom ta první a vyšla jako alfa verze. Berte to prosím na vědomí, že to, co tady vidíte, je pouze alfa, což znamená, že je v začátcích vývoje, že prostě to, co vidíte, ještě rozhodně není dokončená verze. Dá se koupit na Steamu, samozřejmě pokud si koupíte v alfě, tak dostanete i plnou verzi. Druhá verze této hry bude chystané MMOčko. To, co si koupíte teď, tak můžete takhle jako já hrát prakticky jako single player, ale pokaždý, když jdete hrát, tak si pouštíte svůj vlastní server, který můžete otevřít například kamarádům a hrát spolu, což já doporučuju, protože jak uvidíte za chvíli, tahle hra není vůbec žádná sranda, protože je to fakt simulátor středověku, když se tak řeknu. Nic tady není zadarmo, všechno tady strašně dlouho trvá, navíc nemůžete se naučit všechno, co v té hře je možný. Teď myslím v rámci skillů, když si otevřu skilly, což je myslím káčko, ne. Tak, teď jsem zapomněl i základní Elko. Základní ty, tak tady vidíte, tohle jsou moje skilly a vlastně to, co je teď barevný, tak mám jakoby otevřený, tady mi to ukazuje, na jakém levelu to mám, což je mi docela, jo, vlastně některý máte už do začátku, když si tvoříte postavu, tak si tam určujete, co vaše postava umí. A je tady limit bodů, které jedna postava může mít, je to v rámci nastavení serveru, takže každopádně je tady limit, jak přijde, 72, 30 nic, 15, 0 nic a řekněme, že třeba limit je 600. To znamená, že se třeba jako dokážete naučit jednu řádku na max, ale všechno ostatní neumíte, proto je, říkám, lepší to hrát ve víc lidech. Tak, to už jsou moc velký detaily, já taky jsem do té hry ještě úplně nepronik, vyšla před 3-4 dněma. Tak, tady já můžu zmáčknout, takhle když zmáčknu Cčko, tak se přepnu do pohledu z třetí osoby, tady vidíte, jaký jsem krásný, namakaný chlápek, zatím všichni v té hře vypadají stejně. A když zmáčknu Ičko, tak se otevře inventář. Inventář je zajímavý v tom, že vidíte, že tady nejsou žádný políčka, já itemy takhle po inventáři můžu přetahovat, když chvilku počkám, tak mi to ukáže, co to je. Tady mám, do začátku jsem dostal cookies, mám jich 5 a vidíte, to zelený je váha, váží to 3 kameny, 3 stones, to, což je váhová jednotka, která byla používána ve středověkých anglosaských zemích, myslím. A to znamená, že všechno tady něco váží. Mám tady šaty, když na ně poklikám, tak si je obleču, vidíte, že i oblíkání věcí skutečně něco trvá, že to není jako v jakýkoliv jiný hře, kterou jste pravděpodobně kdy zažili, kdy si prostě kliknete na item a on se vám equipne v nulovém čase. Tady i to oblíkání prostě trvá, protože i normálně oblíkání trvá nějakou dobu. Je to fakt šílený. Když si otevřu téčko, vidím tady vlastně svoji postavu, svoji jako výbavu. Mám tady na sobě ty šaty, mám tady další políčka, které jsou teď prázdný, protože nic nemám. Mám tady napsáno, kolik toho na sobě mám a kolik toho unesu. Mám tady tlačítko inventář, který momentálně nic nedělá. Říkám, je to alfa, ale i na to, že to je alfa, je tady fakt hodně věcí, co se třeba craftingu a stavění týče. Je toho tady fakt hodně. Tak, no a teď si něco řekneme o ovládání trochu. Vidíte, že pohybuji s myší a nemůžu nic dělat, to je proto, že jakmile otevřu nějaký dialog, třeba inventář, tak mi myš vyskočí ze hry a abych se dostal zpátky, musím zmáčknout klávesu Tab. Tak, jsem ve hře, takhle chodím, zmáčknu Shift, běžím. Teď, když běžím, tak tady vidíte, jak vpravo dole
Mám tu zelený jakoby progress bar a jak z ní ubejvá, tak to je moje stamina a já můžu běžet samozřejmě jenom určitou dobu, teď toho nesu málo, takže vydržím běžet dlouho, jakmile toho ponesu víc, vydržím běžet kratší dobu. Ano, je to tak. Když se zastavím, tak vidíte, jak mi tady ten zelený blbec doběh zpátky, to jako, že jsem si odpočinul, jsem se rozdechal a mám staminu zase na 100%. Tak, tohleto růžový fialový jsou moje životy, jsou tam taky dvoje, 102 lomeno 102, tady jak je napsáno. To jedno jsou jakoby skuteční životy a to druhý jsou stínový životy, které když mi klesnou, tak upadnu do bezvědomí. Momentálně jediný nebezpečí, který nám tady v této hře hrozí, jsou vlci, jsou tady zvířata a jedni z nich jsou vlci a vlk vás tak na 4-5 kouznutí zabije. Je to zatím jediná hrozba. Druhá hrozba jsou, pokud hrajete na nějakým veřejným serveru, jsou tady i veřejní servery, i vy sami si můžete, jakoby, když si pustíte server, můžete si zvolit, že je veřejný, to znamená, že se vám na ně může připojit další lidi, tak samozřejmě další lidi jsou nebezpečí, protože je tady normálně jakoby PvP. Co se toho kombatu týče, tak ten je dost složitý. Já teď nemám žádnou zbraň, takže nemám, jak bych to předvedl. Nicméně, pokud vás tenhle aspekt hry, jako třeba mě, to znamená PvP, nezajímá, nebo třeba máte špatný zážitky, já nevím, z Rastu, nebo z toho, a jak se to jmenuje, s těma zombíkama, teď mi to úplně vypadlo, no to je jedno, pokud máte horší zážitky s hloupýma hráčema, než se samotným bojováním o přežití s potvorama, tak rozhodně tady prostě si zaškrtnete, že hrajete na soukromý server, nebo se ho zaheslujete a hrajete jenom s kamarádama, který dáte přístup. Ohromná výhoda. Tak, teď si něco řekneme ke craftingu. Rád bych tohle video udržel kratší, jenom aby jsme se představili vlastně jenom základy té hry, opravdu jenom základy. Já takhle přijdu ke stromu a pravým tlačítkem ještě na něj kliknu a vyskočí mi menu. A teď co můžu dělat? Mám tady nějakou defaultní akci, kterou mimochodem provádím, když na ten strom bych kliknul jenom levou myší. A mám tady rozbalovací menu. Takhle funguje drtivá většina věcí v této hře. Je tady rozbalovací menu, protože většinou těch akcí je hromada, co můžete dělat. Tak, mám tady forestry, což je, jak bych to řekl, lesnictví, asi nejspíš česky. Můžu si utrhnout jakoby sprout ne větvička, sezenička, něco takového. Proskoumat strom, to klidně můžu dělat, proskoumáme strom, uvidíme, co nám to řekne. Vidíte, zase to trvá. Vidím Major Maple je druh stromu, teď nevím, co to je, jestli bůh, dub, nevím, fakt bych kecal, opravdu tak dobře neznám angličtinu, nevím ty slovíčka. Kvality 3, ať už to znamená cokoliv, ještě do něj nikdo nesekal, má 0% a tady z toho odhaduju, kolik materiálu, když ho pokácím a zpracuju, z toho stromu vznikne. To já teď dělat nemůžu, protože já na to nemám ještě nářadí, ani to neumím, ale můžu udělat tadyhle odlomit větev. Když se na tu položku kliknu pravým tlačítkem myši, tak se mi z toho udělal defaultní akce. O, ten strom se kejve, jak na něj fouká vítr, to je hustý. Tak a teď mi stačí kliknout levou myší, jinak samozřejmě se mohl levou myší kliknout na tu položku. A co teď dělá ta postavička je, že ulamuje větev z toho stromu. Ten strom je velký, takže z něj půjde ulomit víc větví, což já rovnou udělám. Tady si můžete všimnout, když vyskočím tabem, tak tady si můžete v chatu všimnout, že mi naskakují nějaké věci. Jednak mi to říká, že jsem dostal jednu větev a že můj forestry se zvýšil o 4 na 45. Constitution se mi zvedla o kousíček a Willpower se mi zvedla o kousíček. Takže to jsou ty skilly, o kterých jsme se povídali, kde to byly na L-ku, tak tadyhle vidím, že Forestry už mám 45, to je tím, jak se to zvyšuje. Mimochodem, tadyhle vám to píše, co v jednotlivých levelech budete moct dělat. Já už tady koukám, že už je i stay level, což myslím, že ještě při releaseu nebylo, že už to zvedli, že tam psali,
ještě takové věci, jako že to bude teprve. A tadyhle, třeba na konci, ještě to nemají udělané, že ještě není naimplementovaný stay level v Warfare Engineering. Tak, nicméně, když si otevřu inventář, mám tady dvě větvičky, stále to váží dost málo na to, aby mi to neukazovalo, tady se nějak ukazuje číslo, když mám už něco těžkého u sebe, abych věděl, jak jsem na tom. A jakmile jsem na limitu svojí váhy, tak už pak nemůžu do inventáře dát nic nového. Jo? Takže bacha na to, respektive tak ta hra funguje, prostě nemáte nekonečnou nosnost. Mám dvě větvičky a co teď můžu na ně kliknout pravou? Pravým tlačítkem ještě zase. A mám tady, můžu to jednak zahodit, ale mám tady ve forestry create a primitive tool, což jsou samozřejmě crafting, výroba primitivních nástrojů. Tady si z menu vyberu, co bych chtěl vyrobit. Já bych chtěl na začátku vyrobit lopatu. Na lopatu potřebuju jednu větev, mám dvě, v pohodě. Potřebuju na to flintstone a potřebuju na to plant fiber, což jsou vlákna z rostlin. Takže musíme si získat další materiály. Vlákna z rostlin získám tak, že zase pravou kliknu na zem, tady vidíte, že jsem mi označil nějaký čtvereček a já to mám jako defaultní akci, jinak je to tadyhle v Nature's Lore Gather Plant Fiber, takže jdeme na to, vidíte, že postavička se vydá na sbírání, který je takhle animovaný víceméně. Tak, povedlo se mi nasbírat a ještě potřebujeme ten flintstone, ten teď bude trošku dobrodružnější získat, tak potřeba nějaký kopeček, na kterým je odhalená skála. A já si myslím, že tamhle tyhle ty kopečky by mohly něco takového obsahovat. Potřebuju vlastně jako kus, kde bude vidět až na kámen a tam já se můžu, tyhle ty kámen, co se tady válí po zemi, ty mi nepomůžou. Já potřebuju takovou souvislou jakoby skálu, na který se můžu pokusit najít nějaký flintstone, který pak použijeme. No a takhle to tady všechno funguje. Já si vyrobím lopatu, s lopatou můžu kopat do země, můžu si vyrobit samozřejmě sekeru, abych mohl kácet stromy, primitivní pilu, kladívko a takovýhle věci. A postupně prostě se dostanu až třeba k tomu, že si budu moct postavit jednoduchý baráček. Nepředstavujte si nic složitýho. Tak tady nic není, tak to mám smolíka. Tamhle už je břeh, tam taky nic moc nebude. Tak zkusíme zaběhnout někam do lesa, jinak je tady i minimapa. Zmáčknu M, teď z nějakého důvodu, jo, už naskočila, tamhle vidíte v rohu. Jinak, jak je to alfa, tak zatím všechny mapy, nebo takhle, nejsou tady žádné mapy, pokud se nepletu, mělo by být v této hře náhodné generování terénu, něco jako je v Minecraftu. Zatím to není implementovaný, znovu opakuju, je to alfa verze, takže velmi raná verze a na to, že to je alfa, znovu říkám, já osobně jsem plně nadšený z této hry, nebo jako prostě úplně odvařený. Tak, já teď nemůžu zajít žádnou tu skálku, skálko tam, jaký kopec, uvidíme z druhé strany. Říkám, všechno tady opravdu trvá, ale pokud jste typ hráče, který má jako, který úplně není takový ten akční, jakože prostě od hry vyžaduje jenom rychlou akční zábavu, ale má rád jakoby nějakou výzvu a má rád, když jakoby za svoji snahu, za svoji tvrdou snahu dostane odměnu, tak tato hra je úplně ideální. Myslím si, že autoři mají, ale už za chvíli mi dojde stamina. Tak uvidíte, jak já to schválně nechám doběhnout až na konec a uvidíte, jak se ten můj páček zachová. Tak já pořád nemůžu najít žádnou skálu. Ale už se zastavil. Musí se vydejchat. Tak, teď se můžu teprve vydat, když už je trochu vydejchaný. No, další z důležitých zdrojů v téhle hře je klej, který se vyskytuje ještě hůř než ta skála, kterou teď z nějakého důvodu nemůžu najít, ačkoliv
mi přišlo dřív, když jsem hrál, takže je to celkem jednoduše nalezitelný zdroj. A teď mě to začíná štvát a říkám si, že možná přeruším nahrávání, přelognu se na druhou postavu, což bohužel znamená, že musím vypnout a zapnout hru, protože nejde vyskočit do hlavního menu. Taky to ještě asi časem bude, doufejme, nebo myslím, že určitě, ale teď to není implementovaný. A už mi to přijde opravdu divný, že ani v takovýchto kopečkách nemůžu... A tamhle, už se k tomu blížíme konečně. Takže já takhle přijdu ke skále, tak, kliknu, no tak, kliknu pravým, když se trefím a dám... Nemůžu, jak to, že tady nemám prospecting? Tak to není úplně skála, tak ještě tady. Prospecting for a useful flintstone. Konečně. Tak, teď bude chlápek chvíli hledat, respektive já, moje postava. A doufáme, že najdeme flintstone, nebo taky najdeme nic. Našli jsme. Takže sláva, máme všechny materiály, dáme znova... Create Primitive Tool, vybereme si lopatu a vycraftíme lopatu. Na tyhle primitivní nástroje není potřeba žádný další nářadí, ale samozřejmě na všechny složitější věci pak je potřeba nářadí, je potřeba postavit si pec, nakopat si nějakou rudu, třeba bronz, smeltit, vyrobit si formu, odlejt si to a tak dále. Fakt jako je to docela hardcore. Takže vezmu si, obleču si lopatu, tentokrát si můžu vzít třeba takhle, abyste viděli, že to funguje. Tímhle způsobem opět zase, jako by si nám dává lopatu, to je trošku hloupý, ale OK. A jo, mimochodem tady v inventáři, už to zmizelo, měl jsem 12 lomeno, celková moje nosnost, teď už to zmizelo. Tak, mám lopatu na sobě, vidíte, že je opravdu primitivní dřevěná. A lopata primárně slouží k tomu, aby já jsem si dokázal srovnat terén. Proč srovnat terén? Protože když si budu chtít postavit prakticky cokoliv, tak se to staví na rovných plochách. A zarovnávání terénu je jedna z časově nejnáročnějších věcí tady v té hře. Takže já vám ukážu tadyhle. Si dám terraforming a první, co udělám, je observe. Což mi ukáže takovouhle jakoby mapu s jednotlivýma těma čtvercema na té zemi, jo, těma jednotlivýma, jak to říct, něco jako blokama v Minecraftu de facto. A tady ty čísla jsou jako na jaký úrovni vlastně je povrch toho terénu. Důležitý je, což já jsem na začátku nevěděl, dělal jsem to blbě, že jakmile jdu zarovnávat terén, tak stojím na tomhle jednom čtverci a ukážu na ten druhej a ten zarovnávám. Nezarovnávám ten, na kterým stojím, ale ten, na který ukazuju. Já musím escapem vyskočit z toho náhledu a teď na něj kliknu a dám terraforming a dám... Jo, já nemůžu zarovnávat, já musím nejdřív snížit, jakoby můžete snižovat nebo zvyšovat úroveň, na to, abyste mohli samozřejmě zvyšovat, tak musíte mít v inventáři hlínu, což já teď mám, tady jsem dostal 30 hlíny, mám ho tady v inventáři, protože jsem tady ten terén před sebou kopal, jakoby snižoval. A teď můžu zarovnávat. Zarovnáváním se teda vyrovnává terén k dlaždici, na který stojíte. A jedním kopáním zhruba klesnete nebo stoupnete o 10 cm. To je tady to, když vezu terraformingu observe znova, tak to číslo 60.2 je 60 metrů 40 nebo 60 metrů 40 cm a každým tím kopáním tady o jedno tohle číslo to snížím, jestli jste si všimli,
pokud se nepletu, předtím, když jsme se sem koukali, tak ten čtvereček byl 60,6, dvakrát jsme kopali, takže je 60,4, protože ho zarovnávám vůči tomuhle, na kterým stojím, tedy je 60,2. Je to docela makačka. Tady vidíte, některý jsou červený, to je proto, že na nich něco stojí. Tady v našem případě stromy. Tak. Tohle jsou absolutní základy toho, jak to funguje. Já se teď přelognu na druhou postavu, kde mám pár věcí už postavených, abyste viděli, jak to vypadá, když hrajete delší dobu a uvidíte, že to nevypadá nijak moc líp. Tak, tohle je moje druhá postava. Mám tady momentálně nahráno asi 10 hodin a tohle je všechno, co jsem za tu dobu zvládl udělat. Říkám, taky se jako docela učím tu hru ještě a není toho málo, co nabízí. Takže, co tady vidíte? Pokácený stromy. Vidíte, že moje postava má u sebe lopatu, sekeru, srp a kladivo. Když si otevřu, to funguje, člověče. Jo, on ho jenom otevře, už ho nezavře. OK. V inventáři mám ještě primitivní pilu a pickaxe. Mám taky jablka a mám tady u sebe klej, který je hodně důležitý, protože z kleje například se vyrábí pec, která se používá k tavení. A i budovy, některý, tohle to třeba ne, tohle je úplně základní primitivní bouda, která je ze dřeva, na kterou klejte není potřeba, ale jakmile budete stavět nějaký barák nebo něco, tak potřeba bude. Jinak chtěl bych říct, že momentálně tady toho obsahu opravdu hodně, až jsem byl překvapený, díval jsem se na Wiki k téhle hře, na oficiální, která je na stránkách, které jsou Life is Feudal, myslím, něco takového. Pokud na to nezapomenu, dám to do popisku videa. Je tady opravdu hodně staveb, včetně hradeb, věží, pevností a takových věcí, na kterých je potřeba fakt hodně, hodně, hodně materiálu a téměř bych se vsadil, že je skoro nemožný je postavit v jednom člověku, to byste se museli zbláznit, proto jsem si jako říkal, že je lepší si najít kamarády a hrát to v partě. Jinak já bych vám ukázal, jak vypadá klej, tak ten mám tamhle v takovým malým zákou, on není vidět, ještě musíme popojít. Tamhle to hnědý, tamhle. Tak to je klej, který se normálně těží, takže k němu přijdu s lopatou a kopat do terénu a místo hlíny mám prostě v inventáři klej. Tak, jinak, co se týče dalších věcí, tak kromě staveb, samozřejmě můžete stavět i nábytek. Já tady mám rozestavěnou postel, bohužel jsem zjistil, že jsou na ní potřeba hřebíky, který rozhodně nemám ještě, takže musím nejdřív nakopat. No, už jsem unavený, mám asi moc věcí v inventáři. Tadyhle je jeden z těch symbolů, myslím, že tenhle je postel, já vám ukážu, jak to vypadá, se staví. Tak na to stavím, tak na to kliknu a on mi to tady říká, že na to potřebuji 12 tvrdých prken, který už ten tam jakoby dal, už tam jsou a ještě potřebuji 20 hřebíků, který nemám, který musím teprve vyrobit, musím jít, najít nějakou rudu, nevím, z čeho se hřebíky vůbec dělají, jestli mi stačí něco obyčejného, nebo jestli musím fakt ze železa a tak dále, na všechno je potřeba hromada materiálu, třeba mám tady campfire, já ho takhle otevřu a abych ho mohl zapálit, tak do něj musím vložit dřevo a pak ho teprve můžu zapálit. To dřevo poměrně rychle hoří. Vůbec se tam nevyplatí dávat větve, které jste viděli, jak jsem si ulamoval větvičku, jak to spálí asi za minutu, prostě úplně pf, a je po větvi. Asi tak jako v normálním ohni. Musí tam dávat takový velký logy, velký dřeva, který se nakopou. Nařežou z tohohle, například já tady můžu vybrat, že z toho chci bilet, což je myslím ono. A ono mi to píše, že nemůžu, protože nemám pilu v Equiplou, jo? Já sice pilu mám, ale nemám ji na své postavičce, abych si ji tam mohl dát. Tak si ji musím za něco vyměnit. Takže musím takhle vzít a to se nepovede. Já ji musím vyměnit za něco velkého, protože do těchto spodních, který vidíte, že mám tady u pasu, tak pasují malé věci, do těch horních zase horní věci.
Je to v té hře fakt hodně, co se člověk musí jakoby dozvědět, naučit se. A já z toho teď můžu teprve uříznout špalek. Tak, mám ho v inventáři, přijdu k ohni, kliknu na něj, že chci do něj dát palivo, otevřu si inventář, vemu to, hodím ho tam, zapálím oheň. Vidíte, že to hned zmizelo, protože to hoří a teď mi hoří oheň. Teď je den, jo, dny a noci se tady samozřejmě střídají, ale trvají mnohem déle než v Minecraftu. Nevím, jak dlouho, neměřil jsem to, ale trvají delší dobu. A oheň je určitě v noci dobrý, dodává to takový falešný pocit bezpečí. Jinak tady baráček, tohle je vchod, takový hadrový ten. A uvnitř vidíte, že nemám vůbec nic, ale mám krásný okno. A pak ještě mám tohle, což je nějaká pec, do který by se mělo dát vložit jednak palivo. Jakmile já ho zapálím, mimochodem sežeru to pět těch najednou. Já jsem tam dal 10 a 5 mi to sežralo jenom na zapálení. A pak bych tam měl být dát schopný dávat další věci úplně přesně, ještě nevím, jak se ovládá, protože jsem to ještě nestudoval, musím se kouknout na Wiki. Takže, tohle to je představení téhle hry a to je tak všechno, co vám teď k ní můžu říct. Mně se zastavil oheň, mně se zastavil celý počítač, ta hra se mi sekla. Já jsem četl, že občas padá, ještě se mi to nikdy nestalo, takže pravděpodobně teď se mi to stalo. Doufám, že ještě nahrávám, ačkoliv mám zamrzlý obraz. Takže, jak vidíte, jak je nejvyšší čas, abych se s vámi rozloučil. Můžete mi do komentů napsat, jestli vám tahle hra přijde hratelná, nebo vám přijde tak šílená, že byste to v životě nehráli. Já možná z toho někdy udělám ještě další video, protože mě třeba zatím baví to, jak je jakoby náročná a jak je poměrně jakoby řekněme přesná, nebo jako je opravdu ta simulace je, jak to říct, je přísná. OK, pro dnešek se s vámi loučím, mějte se moc hezky, užijte si života a uvidíme se do dalších videí. Ahoj!